Dobrý den, chtěl bych vás pozvat na již páté vepřové hody, které se budou konat v Klatovském dvoře. V naší nabídce najdete světlou i tmavou tlačenku, jitrnici, jelita, domácí paštiku, škvarky, škvarkovou pomazánku, zabíjačkový guláš a vámi oblíbenou zabíjačkou polévku. Pokrmy si můžete vychutnat v naší restauraci nebo můžete využít objednávku a my vám vytvoříme balíček přesně na míru. Dále pokračuje i náš rozvoz, který můžete využít i při našich vepřových hodech. Vepřové hody budou probíhat již tenhle víkend 21. i 22. října po celý den. Na Čepu se stále můžete těšit na nefiltrovanou dvanáctku od plzeňského prazdroje. Dále se do konce roku můžete těšit i na zvěřinové hody, svatomartinské hody a prodej vánočních kaprů u nás na terase před Klatovským dvorem.